No. Trenére, jak se ti líbila příprava? Už natáčíme, jo? Už natáčíme, no. Jo, tak s přípravou jsem spokojený, ten tým, který tady je, tak má kvalitu a já věřím, že prostě se nám podaří co nejrychleji vrátit zpátky do toho přeboru, protože kluci, co přišli, tak přinesli kvalitu, ty, co tady zůstali, tak vlastně zůstali kluci ze základu a já jsem jedině rád a věřím, že zvládneme hnedka první kolo a celkově se nám podaří hnedka zpátky do toho přeboru. Tak moc děkuju.